17. kole jsme jeli do Liberce, viděli jsme, že to bude těžký zápas na těžkém terénu a zase nás přijelo podpořit strašně hodně fanoušků a vzpomínám si, že měli takové papírky, kde byly srdíčka, protože to bylo, myslím, že kolem Valentína, takže zase udělali něco navíc. A ten zápas se pro nás vyvíjel docela dobře, protože jsme dali gól. Marek Heinz, si pamatuju, že trefil mezi nohy Hauserovi. Liberec tam měl dva takové momenty, kdy se mi to podařilo chytit nebo spíš vyrazit. A Marek Heinz dal druhý gól, ale vím, že si vzpomínám na takovou historku, že Liberec kopal přímý kop asi kolem 20 metrů. Normálně jsem si postavil zeď a Holeňák mi chtěl nějak stínit přede mnou. A kdyby v poslední moment uskočil, tak myslím si, že by mi ten balon někde propadl. Ale naštěstí mě stihl uhnout, takže ten balon ho trefil a já v tom zápase jsem mu i poděkoval a pak jsme se k tomu ještě nějak vrátili a i po tom utkání mu říkám, že moc děkuju, že to za mě chytl, že já bych to asi neměl, takže to byla taková ta srandovní historka, ale hlavně na druhou stranu už se začalo mluvit o titulu, nebo spíš fanoušci a ti lidé z Ostravy začali už nás pasovat na mistrovský titul, ale bylo pořád strašně brzo na to, aby my v kabině jsme o tom mluvili a říkám, ani nikdo z těch starších hráčů by nepřipustil, aby my mladší jsme lítali v oblacích a šlapali jsme všichni za jeden pro vás a jsem rád vůbec, že jsem mohl poznat tolik dobrých hráčů, ať už to byl Marek Heinz, Bofík, Slon, Čigy. A ti aj nám do té kariéry, těm mladším hráčům dali strašně hodně a na tady tenhle ten titul se nebudu vzpomínat nejvíc, protože to byl můj první titul a doma tady